Krásný den, je 12. září 2022 a dneska mě telefonovala paní, která si u mě nakoupila tady ty gazánie a začala mě zpovídat, jak to má přezimovat, co s tím mám dělat. Tak já jsem jí slíbil, že pro paní Ivu Mrázovou z Příbrami natočím video. Tak paní Mrázová, až to video zhlédnete, tak mě zatelefonujte, jak se vám to všecko podařilo pochopit, to, co já jsem vám ukázal. Já mám tady ty matečnice a to je vysázený nějaký rok. Byly v malých květináčích, pak se přesadili tady do této velikosti a vidíte, že se stane, že některá ta rostlinka taky uhyne. No a teď ukážu to, jak to množíme. Tak já se přesunu tady kousek. Tak a teď se vám to pokusím vysvětlit. Tady už jsem vystříhal nějaký řízky, takže se to uvolnilo. Je to snad týden. Podívejte se, tady už je vršek, tady je vršek. Vidíte, jak to obráží? A tady to obráží. Takže ono to obráží z toho pařezu. Já vezmu nůžky. Takhle to ustříhnu. Tak to ještě se musí očistit, já mám jenom jednu ruku. Já to nemůžu nějak vám ukázat, to se ještě tady ustříhne. No a teď se to očistí. A tady máme už něco vysázený. A já vám to... A vidíte, že to má téma, ten tvrdý výhon. Musím udělat dírku a jednou ruku držet kameru, druhou natáčet. No. Tak to vezmu tady. Jo, podívejte se, tady je to pěkný. Takhle to, jo, takže takhle se to vsadí a tady z toho to potom snadno ta rostlina šupaj tam a snadno ta rostlina zakoření. Takže nebát se, ale hlavně tam musí zůstat takový pařez, aby to mělo z čeho obrazit, aby vám to v příštím roce zase pěkně narostlo. No, a protože my už je máme vysazený delší dobu, tady to vidíte, jak to je prokořeněný. Já už jsem si to připravil. Tak já to vezmu a vsadím to tady do této mise. Ještě jednou. Tady je mise, vidíte ten otvor. A vsadí se to do této mise. A vidíte, jaký je v tom... Vidíte, jaký je v tom rozdíl. Ještě jednou. Já tam dám tu misku. Tak a vidíte, že to není o moc větší. Tady ta nádoba, jak tady ta. Takže to příští, to budeme teď ořežeme, namnožíme a budeme přesazovat, no a tak budeme postupovat. Tak, paní Mrázová, doufám, že se vám to líbilo, že je to dost srozumitelný a určitě mě zavolejte, když zhlédnete tady to video. A pro vás, co to ještě nepěstujete, můžete si objednat sazeničky na jaře. Ale my máme ještě i doma teďka nějaké sazeničky, že by se dali poslat, ale já bych to nechal už na jaro. No ale tady ještě ukážu, tady to mám právě v té velké nádobě, vidíte,
Tady jsou tři rostliny. To je tady tato barva. Tady takováhle a taková. Tak, to je všechno kolem gazánie, která se množí řiskováním. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.